Na žádnou z destinací, kam jsme v minulosti cestovali, se nám nedostalo tolik rozporuplných reakcí, jako právě na tuto. Proč tam, pro boha? Vždyť vás tam hned zabijou a pak ještě okradou. Hodně specifická destinace a když někdo jako přejde přes ty předsudky, něco si o tom zjistí, tak myslím si, že mu to může být jako příjemná odměna toho, co tam může zažít nebo vidět. A co tam jako budete dělat, když je tam jenom poušť? Země, ve které se sny stávají skutečností. Země, kam se rádi budete vracet. Země jako žádná jiná. Pořád to ukazujem v televizi, že se tady perou. A to je Irák? To je jedno, to je taky od I. Tak kdo se v tom má vyznat? Jedni v něm vidí válečné pole, druzí zase ráj na zemi. Nezbývá, než tam zajet a udělat si vlastní názor. A tak stahujeme couchsurfing, hážeme předsudky stranou a vydáváme se do této izolované země. Welcome to Iran. Welcome to Iran. Welcome to Iran. Ještě na začátku tripu bude dobrý vyjasnit si, proč je Irán do jistý míry tak izolovaná země. On vlastně od samého počátku svého vzniku má problémy s Amerikou, který se postupně v průběhu let vyostřovaly kvůli iránskému jadernému programu například v posledních letech, kdy to vlastně dospělo do bodu, že od roku 2012 je Irán izolovaný od, řekněme, mezinárodního dění a to do jistý míry destabilizuje každodenní život tady v zemi pro místní obyvatele. Tak se nám konečně podařilo vyměnit si peníze, ale nevyznám se ani tak z 0,5% v iránském měnovém systému, protože oficiální měna je rial. Jenže, jelikož ten rial má tolik nul, tak to všichni počítají v tumanech. Tuman je o 1 nulu míň než rial, jenže to je někdy o 3 nuly míň než rial a někdy o 4 nuly míň než rial. Takže někdo napíše na kalkulačku 40, a já nevím, co ti myslí, jestli ti myslí 40 tisíc tumanů, nebo 400, nebo 4 tisíce, takže v tom nemám vůbec ponětí a vždycky, když si myslím, že už to chápu, tak zjistím nějakou další věc, která mi to úplně rozboří a nechápu vůbec nic, takže doposud vůbec nevím, kolik už jsem utratil, kolik mám utratit, jestli to je dobrá cena, jestli to je špatná cena, protože jídlo stojí víc než taxikář, tady nás veze někam 3 hodiny tam a zpátky, takže nemám ani ponětí, nevím. Nevím, mě se neptej. Ne, signál, vzal si 200 tisíc. To placení budeme muset ještě vychytat. Teď nás ale čeká návštěva starobylého městečka Kandovan. Sotva jsme přijeli, až jsou z nás celebrity. Nagis, yes. Can we take a picture with you? Of course. Yeah, sure.
No a první pozvání na čaj přišlo už po 10 minutách. Čaj? Kafe? Kafe ne. Kafe ne. Čaj. Mysleli jsme, že jdeme na kafe, ale jsme u někoho doma na čaj. Kde pak kafe, kamaráde? Tady si budeš muset zvyknout na čaj. Ten je už po staletí nedílnou součástí perské kultury. Merci. Senade. Pošlete. Iránský způsob pití čaje probíhá tak, že si vezmete kostku cukru. Dáte si ji do pusy, takhle jako na jazyk nebo mezi zuby. A pak skrz to pijete ten čaj. Merci, merci. A když si ji hodíš na dno, tak se rozpouští dlouho, jestli dáš takhle do pusy. Tak. Kirdu. Řech. Farsi. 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 Jo. Nevím, paroti, paroti. Aha, tak, na to musím se. Chtěli jsme se tady s tím pánem dorozumět, protože mluví ve svém jazyce, my mluvíme v našem jazyce, tak jsem mu tam chtěl dát klávesnici perskou, ale omylem jsem mu tam dal jenom perský číslice, takže on mi pořád mohl psát jenom čísla, až mi nakonec začal psát ceny věcí, co u něj doma stojí, takže si teďka musíme koupit kilo ořechů na cestu. Chtěl nám dát 2 kila a ještě tak 5 litrů medu, ale stačí nám ty 2 kila ořechů, teda snad to usmlouváme na to jedno. Ale čaj mají fakt dobrý. No to je úplně jedno, to tím, jak mluvíš, můžeš mluvit jakýmkoliv jazyka, stejně nebudeš rozumět ani za milion let. Teď jsem třeba řekl, že už nechci čaj a dostanu další. A tak je to v pořádku. Tak je to v pořádku. Náš pan taxikář, co na nás čeká, bude velmi rád. Horky. Mm-hmm. Přijeli jsme tady do toho místa, který je vlastně něco jako Český Krumlov, bych tak řekl, že tady jsou všichni Iránci, sem jezdí na víkend. A okamžitě se po nás začali koukat, jsme tady asi jediný jako mimo iránský turisti. Mladý holky se s náma chtěli fotit, což jsem absolutně nepochopil, protože teďka jsem nevěděl, jestli můžu vzít kolem ramen nebo ne, takže jsem radši tam stál jak trouba a chtěli jsme se podívat do náhodného obchůdku a najednou tady sedíme u někoho doma prostě na čaji a zase se tady snáší modrý z nebe, no. Jak to budeme loupat po cestě? A hlavně co s tím budeme dělat, máme místo tak na půl ponožky a teďka platit, tak jo, tak placení bude taky sranda určitě. Tuman, au. Sado čehin. Aha. Sado čehin. Divisto haštat. A to arachno. Tak já vám dám vybrat asi. On tu mende čaj lána lec, já vám odsvím žádlik mende. Dobrý. Jste mi krát pomoh. Ne, ona, a jiná. Je lahší. Kávilem ne tady. Nevrš si nege. Tady je gumička ještě, pane, počkej. Tak. Jo, to jsou ty 2 kilo. 150, jo, 150. Sedmi? Okej. Tak si vzal těch tumánů a snad si nevzal 1,5 milionu. Ne, signále, vzal si 3 miliony. Pojďme se blíže podívat na to, proč tu v těch penězích máme takový zmatek. Jeden z těch dopadů sankcí na Irán je vyloučení Iránu ze SWIFTu, o kterém vlastně teďka můžeme slyšet v kontextu s Ruskem. A Irán v této realitě žije už několik let. A v praxi to znamená to, že nejste schopní dělat mezinárodní transakce. To znamená, když jedete sem, tak je těžký a prakticky nemožný ve většině případů si něco například zarezervovat a zaplatit dopředu. Nebo když jste vlastně tady, tak si musíte přivést všechnu hotovost, kterou budete potřebovat a tu si později změnit, protože když si vezmete zkrátka málo peněz, taky nemáte kde vzít, protože výběry z bankomatů prostě neexistují. Plus ten kurz je takovej volatilní, že vlastně nikdo pořádně neví, jaký je a každý den se hejbe nahoru dolů, většinou teda dolů, co nám tady lidi říkali, takže peníze ztrácí hodnotu každým dnem a není na to úplně spoleh, no. Takže je to ten finanční systém tady, to bude challenge na celý náš výlet, jako tomu aspoň trošku porozumět a ideálně se nespálit a v tom nestratit. Větší výzvou možná bude tohle všechno narvat do batohu.
Tady leží asi 300 dolarů a jsme zvědaví, na jak dlouho nám vystačí. Každopádně není čas na hrdinství. Takhle to dál s tím placením nejde. A tak jsme si na pomoc přizvali Hadiho, který nám ten platební chaos vysvětlí. People here informally just call the money in tomans, you know, no reals. Nowhere they use reals here. Another question I wanted to ask is why is there just 50? If it's 500,000. Because we say 50,000 tomans. Yeah. In informal language, we don't use reals. Because of that, it's 50,000 tomans. But here there are four zeros. It's 500 real. No, 500, we have. 000. Maybe in the future they will omit these zeros. Mm-hmm. That's because of it. Maybe and people in the will know that when it's there 50, it's five. It's 50,000 tomans and 500,000 reals. Yeah, and everybody knows. And both of them are the same. Yeah, both of them. Yeah. Same, oh. Same, but different. Yeah, yeah. But different. But it's pretty. Yeah. It's pretty colors. Yeah, it has pretty colors, but it's actually nothing. Yeah. You can buy nothing. And when people tell me the price, they always mean tomans. Yeah. Yeah. 99% they use tomans. Yeah. Okay. 99%. We have bigger than this one too. It's better that you see this one too. Yeah. Maybe you will use it. We can change it. Let's see. Okay. You have this one too. In your collection. Oh, it's 1 million. 1 million. Yeah, 1 million. Oh, I understand. Now you're a millionaire. Yeah, okay. Only in Iran. Our money is not powerful enough to. So just a few people can travel abroad. I've been in some countries around Iran, but not in Europe. As a young Iranian, I would like to Western people have a really, really, really human feeling about us, you know? When we travel to other countries, they really behave very badly. I don't know, I have experienced it. For example, in some countries, that you're Iranian, you are terrorists or something. It's not fair. I'm a usual young, educated Iranian. I've studied bachelor. I'm learning English. I'm learning German at the same time. And I have a normal life. But we are, as I said before, we are religious somehow. And it's our difference. No other difference, I think, we have. The other people. Good. Oh, they're better. Okay. Tabriz je nádherné město. Škoda jen, že nemáme více času. Irán je obrovský a my z něj chceme vidět co nejvíce. Z toho důvodu budeme několika hodinové přesuny mezi městy trávit v nočních autobusech. A vypadá to, že se dokonce i vyspíme. Dobrý, tak dá se tady natáhnout, takže v noci. To půjde. Místo na nohy je dobrý. Místo na nohy je tady docela pořádné. Takže navíc noh než má, no. Když se nám tohle dolů. Kdo tohle kdy zažil? Českým autobus. Pojedeme celou noc. Tak dobrou noc. Po 9 hodinách ve VIP autobuse jsme se dostali do města Rašt, odkud vyrážíme do městečka Lahijan za Mosim. Počasí nám teda zatím moc nepřeje, tak uvidíme, co podnikneme.
pan taxikář nás vyhodil ve špatné ulici. A víš, kdo ho navigoval? No, navigoval jsem ho já podle živé lokace na WhatsAppu, což je nejpoužívanější feature týhle dovolený. Mosi se nám ozval přes Couchsurfing a nabídl nám, že u něj můžeme pár dní zůstat. Zajímavé bylo, že jedno z prvních témat, co nadnesl, bylo vlastně náboženství. A začátku nám řekl, že není věřící, teda že pro něj náboženství není důležitý, že teda není muslim a že si myslí, že vlastně do jeho národa to náboženství ani nepatří, jako do Iránu, Peršanů, že jim v tom vnutili Arabové a oni mají vlastní náboženství, který třeba je ještě viditelný v nějakých dalších městech Iránu, ale on sám teda nevěří, ani Ramadán nedodržoval. A teďka pojedeme na výlet do hor, oběd už je zbalený, tamhle v hrnci, kalhoty nasazeny, takže můžeme jít. Čaj a vyváže. Tak mě pust. OK. I'm not. Come on. Jdem. Good. Thank you. Ještě tady je nějaká nelegální part. They are having a party. Přijeli jsme do lesa, jakože na piknik. První, co vidíme, jsou lidi ve stanu, poslouchají tam psytrance, zakázanou hudbu a ještě u toho besta chlastaj. Všechno, co jen trochu připomíná zábavu, je v Iránu zakázané. Proto se Iránci často uchylují k divokým radovánkám v hlubokých lesích nebo pusté poušti, kde nejsou náboženské policii na očích. Vláda všechno prý zakazuje, jakože... Ptají se lidi, jakože co u nás doma máme povolený, nebo se třeba diví, jakože couchsurfing je povolený v Česku, jakože to vláda povolila. A ptají se třeba, jako jestli můžeme chodit do baru, kde hraje živá hudba u nás v Česku, protože tady nic takového není. Dva dny v Iránu a zatím nejlepší věty, co jsem slyšel, bylo no alcohol here, I'm very sorry. Irán, good resources, bad management, I'm no Muslim, doesn't make sense, and our leader, unbelievable. Salam. Ještě nalámat dřevo. This is Reime. We call it Reime. Is the Iranian food. Iranian. For example, special. 12 hodin se vařilo tohle jídlo na slabém ohni.
hovězí a rajčata a hrášek a brambory. A už je to tady. Iránská specialitka. To vypadá to dobře. No teda jako jo. V poho. Now in our home I have 50 liter wine. Oh wow. Tonight we can drink. I heard people also make alcohol from raisins, arak. Arak. I have arak. That's arak. Very good. Like a bomb. Začíná nám tu čím dál víc pršet. A když už má Mosi doma tolik zásob, tak to tady zbalíme a jedeme pařit. Předtím se ale ještě zastavíme ochutnat tradiční dýňový chléb. U chleba to ale neskončilo. Hosté od vedlejšího stolu trvali na tom, abychom ochutnali i z jejich talíře. Jeli jsme v autě z hor, bavili jsme se o tom nějakým podniku, kde se kouří šíša, potom jsme přijeli a náš hostitel šel do obchodu koupit šíšu, aby jsme si ji mohli dát. Koupit šíšu, ne tabak, celou šíšu. Jan. Not really. Chceš... Chceš mi říct, že tě přepije Ira hned? Asi jo, no. Ok, salamati. Cheers, salamati. Salamati. To jsem nevychytal. Ale aby jsem byl upřímnej, tak jsem čekal, že se tady trošku opijeme, ale že to bude druhý den, to jsem teda fakt nečekal. Že to bude nekonečný množství panáků. A hlavně má schovaný pod postelí tak 50-litrový barel prostě s vínem. A by nám to přišlo ukázat zakrytý prostě perským kubercem. Neuvěřitelný, ale úplně v pohodě. Piju tady pravidelně, očividně. Salamati. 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 Druhý den v Iránu už se leje jak z konve. No, ptal jsem se na svoji otázku, kterou jsem měl už předtím, než jsme se měli, jestli tady mají alkoholové testy, jako na silnicích, když je tady alkohol nelegální, jako jestli mají alkohol testy a tak, tak nám říkali, že jediný test je, když ti policajt řekne, jako dejchněte na mě, ty budeš a policajt už ví. No a pak, co se děje, to už je otázka. No to ti řeknu úplně přesně. Když tě nachytají poprvé, máš to za 80 ran bičem. Pokud tě ani to neodradí a chytnou tě vícekrát, může to skončit i trestem smrti. Už jsem opravdu jakože full, no. Ale to už jsem říkal asi ve 4 hodiny a je 7:30 a to není výmluva, proč si nedat další jídlo. Maybe you will be hot. Yeah? I'll see. Didn't know. Oh, okay. I will fly. I forgot. Tak. Salamati. Salamati. I hope you're gonna join us for the... Salamati. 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 Nož. Dalmatin. Nož. Nůž. Večeře, kterou jsem nečekal. Třeba 30.
without you, I wouldn't know about Lahijan. You know, I wouldn't, yeah. I wouldn't know. But it's, yeah, as you, as like you said, paradise, yes. Paradise in Iran, because yeah. The mountains and the tea and everything, yeah, and the waterfall, it's so beautiful. Yeah, thank you. Salamati. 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 Další zajímavá věc ohledně těch sankcí je to, že tady vlastně absence nějakých západních značek. To znamená, že Irán se musel přizpůsobit a vytvořit si vlastní alternativy západních řetězců, jako je Mekáč, KFCčko a podobně. Na fantazii se meze nekladou. Kvůli sankcím potom trpí i letecký průmysl, což zase znamená to, že se sem nedodávají náhradní díly a letadla tady prostě často padají. Za posledních 20 let tuším to bylo 20 letadel, to znamená každý rok prostě jedno spadne a není to úplně bezpečné. Další oblastí, kterou zasáhly sankce, je automobilový průmysl. Dnes se tak v Iránu vyrábí celá řada místních značek. Vozem značky Kodro vyrážíme do další unikátní vesničky Masule. Taxikáři v Iránu jsou fakt bomba, protože jezdí neuvěřitelnou rychlostí a každý taxikář je úplně multifunkční člověk, protože stíhá nalívat si čaj, pít si čaj, kouřit, telefonovat a ještě řídit. A ještě si třeba povídat s lidma na ulici nebo se mnou jako spolujezdcem. I když nám říkali, že v určitých typech aut nemáme jezdit, v nějakých těch levných iránských autech, když uvidíme, že to přijede, tak nemáme do nich chodit, máme si vybrat nějaký další. Každopádně každý taxík je tady úplně ultra levnej, stojí opravdu pár dolarů. Jestli pak ta cena nemá něco společného s tím, že tu litr benzínu stojí asi korunu. Na území Iránu se totiž nachází 10% světových zásob ropy. A kvůli nám již známým sankcím je její export poněkud problematický. No nic, opouštíme Masule. Pro změnu se dáme do autobusu, který je mimochodem taky extrémně levný, a míříme do města Kazvín. Taruf. To může být jeden z nejčastějších důvodů nedorozumění tady v Iránu.
Je to soubor zdvořilostních pravidel, které mezi sebou Iránci používají na denní bázi. Můžou to být takové malé věci, jako ne, běžte vy první do dveří, nebo nechte mě, abych vám pomohl s nákupem, ale může se to týkat taky toho, když za vás někdo chce v restauraci zaplatit jídlo, nebo vám třeba taxikář chce odpustit platbu za celou jízdu. Nám se to už takhle stalo, naposledy třeba v restauraci, když jsme obědvali, povídali jsme si tam s pánem a on pak na konci řekl, jste mými hosty, já za vás zaplatím oběd. Důležitý je nevzít tady tu nabídku. Ona by totiž v realitě znamenala urážku pro toho člověka, který nabízí. Jak jsem říkal, je to jenom zdvořilost, kterou je potřeba odmítnout jednou, po druhý, možná po třetí, a pak se teprve dozvíte, jestli to ten člověk myslí vážně. V restauraci to bylo teda tak, že pán nám nabídl, že za nás zaplatí, řekli jsme mu ne, děkujeme, je to dobrý. Řekl to ještě jednou, ne, jste mými hosty, zaplatím za vás. Po druhý jsme ho odmítli a potom už řekl OK a šel si po svých. Takže to je vlastně jen taková zdvořilost. A taru jsme zažili taky v taxíku, kdy jsme dojeli třeba po dohromady 3 hodinách jízdy a taxikář řekl, ne, to je na mě, ta jízda. Zase, je důležitý mu říct, my tu jízdu rádi zaplatíme, a potom už teda kývl a přijal naše peníze. Kdyby jsme vystoupili z taxíku, nechali ho jet, tak ho za prvý obereme a za druhý ho urazíme. Oh. Jeden. La. Too much. To byl Taruf jak hajzl. Merci. To bych chtěl dát všechny chleba, co bych s ním dělal. Taruf přímo přenos. Ty vole. Týpek po ulici, který nás před chvilkou pozdravil a něco nám říkal a pravděpodobně ukazoval, že dám koupí chleba a teď se opravdu vrátil a přinesl tak 10 kilo chleba. Ale jako za prvý jsem ten chleba nechtěl, protože kam bych ho dal, a za druhý to byl možná Taruf, možná mi ho jenom nabízil, já jsem měl říct, že ho nechci. Což jsem udělal a udělal jsem to jednou a on s tím chlebem odešel dál, takže to byl Taruf tady v přímém přenosu na ulici. Farsi balad místo. Farsi, já jsem balad místo. Bebačit, Farsi. A ještě mám ingilisino. Ingilisino. Jdeme se potkat s Arašem a Ahu, kteří jsou odsud z Kazvínu, zajdeme s nima na snídaně a potom nám ukážou město, co je tady zajímavého, jak to tady vypadá. Takhle jsme. What's up? Hey, how Salam. Are you? Salam. Salam. Tschüss. Salam. Oh. Okay, yeah. Thank you. How are you guys doing? Good. Sorry great, for great. Late. Hey. Salam. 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 This is the omelet I was talking about. This painting is from 80 years ago. Really? Yes, it's 80 years of age. And it's a painting, it's not like a printhead. Yeah. You can see that in the edges. Zjišťujeme, že Araš je talent na všechno. Zajímá se o historii, studuje jazykovědu, učí angličtinu a ve svém volném čase píše básně a skládá hudbu, s jejíž ukázkou se nám i pochlubil. To je zajímavý na autech, že vlastně když auto troubí, tak to neznamená jako, že máš dát pozor, že máš uhnout. Ne, auto troubí, protože prostě jede a ty si dělej na té silnici, co chceš. Takhle to funguje nejenom na silnicích, ale jak jsem říkal, třeba na nějakých těch uličkách v bazaru, kde tam chodí lidi, najednou projíždí tuk-tuk nebo motorka, která něco veze a nebude na vás úplně dávat pozor. Už jsem se hodněkrát bál, že mi někdo přejede nohy, ještě když tady chodím v žabkách, tak by to asi nebylo úplně příjemný.
you know. Wow. Yeah. Yeah, it's because of the image of the in the media, you know. Yeah, it's interesting because your country is not that much Western, and it's still watch and learn. So, man, I have a stupid question, but this is King, right? Yes. Okay. And this is the Queen. And interestingly, in Persian, we call this a minister, sort of. Yeah, they even went too far and being Islamic that they even removed the queen from the chessboard. That's a good one. Yeah. I got a plan. Yeah, I know. You wanna check me? Maybe. It's addictive. Very addictive. Well, when you know what to do. Get fascinated with it, and then you play it, and then you will know what to do. Yeah, I was a bad player myself. Thank you. You're not a good player. Yeah, I mean, I didn't say that just because. Yeah, you're not a bad player. You started from a bottom, now you're here. Yeah, sort of. I'm nowhere. International I'm games, nowhere. Right? Yeah, international games. It's giving me headaches. The chess? No, the song. Oh. Yeah. Probably go here, right? Yeah. Kdo porazil Irán, co? Yeah. You played well. Yeah. Alright. Tak tohle, to si cení. Nice. For how long do you play chess? I've been playing for a while, but I'm not that good at it. Yeah. Maybe you have it in your blood. I don't know. Oh, come on. Because you play well. Yeah, you play well. All right. And it's not just Taro, you play well. Víš, Radku, občas i to, když někdo říká, že to není Taro, může být Taro. Ale co si budem, šachy nejsou úplnej odvaz. Jak se baví mladí Iránci? What do we do for fun? We go out and mostly for people who have cars, we go out and just go for a spin around the city, listen to music and dance. People go to parties here, as surprising as it may sound to some of your audience. And many people, and even they have these pool parties and all these things, you know, just everything. It depends on, the difference is just that it's very secretive, sort of. But they do everything that other people do. Maybe they even drink more alcohol than them because it's forbidden, and just because it's forbidden. But no one knows, you know, everyone that comes to Iran, yes, you cannot drink in public. But everyone that comes to Iran at first thinks that people themselves don't drink. But yeah, people do drink for fun. That's actually been like this for many years, since the ancient times. So yeah. Everything that other people do, we do it as well. Přesvědčit se o tom můžeme hned druhý den v Teheránu, kam nás spolu s Ahu pozvala naše další hostitelka Panis. There is freedom in Europe. It's right here. Just a statue. You know? Just a statue. Irán očividně všemu žvelí ženy. Salam. Hello, salam. Hey. Nice to meet you. Nice to meet you. Oh wow. Your life is crazy here. 48 تومن. من نداشتم پرداختم. Merci. Jo, teda na zdraví. Dostám rezignaci. Já hlavně vůbec nechápu, že jsme tady tak týden a přijde mi, že všechno, co jsem slyšel o Iránu, je absolutní lež. A i od lidí, co tady byli a říkali, jak je to strašně přísný, jasně je, ale já to tady vůbec nevidím, ty lidi prostě dělají úplně cokoliv se jim zachce a jako je tady ta hůl nad tebou, jakože že za to můžeš být jako tvrdě strestaný, ale vůbec se to neprojevuje jako do nějakých těch akcí, prostě všechno se děje tak, jak všude jinde a možná ještě hůř. Vůbec nechápu, co se děje, jak rychle se to tady všechno děje. Očividně bez našeho přičinění, protože Irán prostě dělá věci úplně za nás a my jsme tady prostě jenom takový loutky, který se tady potloukají a je to skvělý jako zatím. Fakt jo. Boží. A úplně jinak, než jsem čekal. Lepší.
is omelet. Omelet. Persian omelet, yeah. Yeah, with tomato paste. Tomato and eggs. Oil, tomato and eggs. Befarmoid. Kajáš mikoro. Kajáš mikoro. No. Please. Don't talk off to me. Okay. Come on. I'll take a little. And then you do. And you? Open the bread and just put it on the bread and just. Tady bylo celou dobu v celém Iránu ticho jako po pěšině a z ničeho nic tady vytasí otázku. Dáte si víno? Okay. Jakože kde ho vzali, pro boha? A už jsou skleničky na stole. We will go to party. Persian wine is the best wine in the world. Yeah. It was very, very famous. Salamati, nuž. Cheers. Oh. So good. Tastes good. My mother make it. Yeah? Really? Oh, really? Jak to do ruskáři. Kejlíko šmazas. To je, vole, jak dva světy v tomhle tom bytě. Tady je půlka bytu, tady se chlastá, poslouchá se rap a sedí se v kraťasích a tamhle máma v šátku vyklízí kytky z okna. Congratulations. So who's the karate world champion here? I am. No. Během celého večera se nás marně snažili naučit luskat po iránsku. A tak jsme jim dali ochutnat trochu i z naší kultury. Na zdorově. But you can imagine in our country after 10 beers you still have to make eye contact in the pub. Dám borovičku ještě. Kakaový chlebíček. Kakaový chlebíček. Kakaový chlebíček. I can't say. Everybody makes fun of us because of the kakaový chlebíček. Kakaový chlebíček. Kakao? Or koko? Kakaový. Kakaový. Kakaový chlebíček. Oh wow, that was actually good. Yeah. Kakaový chlebíček. Kakaový chlebíček. One minus. May I have a question? Oh, of course. What's the meaning of zmrt? Tak raději popojedeme a dáme si večeři. Je tak 12:15 v noci a není ho lepšího času než na večeři. Je to persky a vy jste tam obráceně podle mě. Jo, to mám obráceně. No. Tak. Aha. There's money. Jsou nějaký tabulky, vzorečky ještě. Excel. Jsou přílohy. Zdroje, no. What are you saying? They are crying about Quran. I can read only numbers in Farsi. And only two numbers. This is Arabic. Oh, that's why. That's why I can't read it. Je tu stále tolik jídla, že ho nikdy nemáme šanci sníst. Zavolali jsme si tedy posilu až z Čech. Přijíždí náš kamarád Ted, který s námi procestuje zbylou část Iránu. To je oholenej. No to jsem. Ty krále, čus. Hej. Hej. Tak já můžu zatadla. I just. Where are you from? Holland. Holland? Netherlands. Oh, okay. Welcome to Iran.
rozesbíráme a máme přírůstek. Stojíme teď na vyhlídce v Milat Tower, ze které je vidět na celý Teherán a je to naprostej masakr. To město je úplně gigantický, vypadá to jako kdyby nikdy nemělo skončit. V celém Teheránu potom žije asi 10 milionů lidí a když započítáme celou metropolitní oblast, tak je to až 15 milionů lidí, což je vlastně Česko a Slovensko v jednom iránském městě. Podepisuje se to taky na místním smogu, při pohledu na dopravu, která ve městě není divu. V reálu to potom znamená, že v Teheránu se někdy celé město uzavře na pár dní, aby ten smog slehl a město se potom mohlo vrátit zpátky do provozu. Není se čemu divit. Benzín je skoro zadarmo a autem jezdí opravdu každý. Oči nás tu pálí a dýcháme jen stěžka. Jo, a ten obří balík peněz se furt nezmenšuje. Za mnou se nachází bývalá americká ambasáda, která v Teheránu fungovala ještě do roku 1979. Potom po islámské revoluci ji Iránci přepadli, zajali místní pracovníky a drželi je v rukojmí skoro 2 roky. Potom už ambasáda přestala tady fungovat a stala se z ní spíš taková výkladní skříň toho, jak chce Irán propagandisticky podávat Ameriku, jako tu zlou nepřátelskou Ameriku. I mean, I've met Americans, but not that much because it's really difficult for them to travel here. They must have a private tour guide with them. Americans, I see them like just like normal people, other nationalities, and it's not like when I see them I have a background from them. But about the government, I have this feeling that we have suffered a lot from the United States. So yeah, I mean, not all the people think like me. They think that no, the United States is just like a powerful country and it's like heaven and blah blah. But I don't think like that because of these sanctions that we have here. It's not like just for the government, it affects people. And I wish that there was a way that they could punish the government for being like this, treating like this, or for this nuclear thing or whatever they're punishing. But the sanctions are punishing people a lot. Like because of these sanctions, I face so many problems when I'm traveling. I cannot have a credit card. No one can send money for me with an Iranian passport. This has happened to me in Turkey. They force some countries not to work with Iran, and this is not just about the government. It affects the people, and I can see it here. I mean, the prices, the money, the currency that drops all the time, drops down, and this is something that I blame the United States for because they're punishing people for that, and not just the government. Actually, most of the people in Iran, they don't think that America is a bad country or is our enemy. It's not like that. But I think it's a great thing that some tourists like you from all over the world come to Iran and feel inside Iran to show it to another people, to other people, and they actually know about Iran and they will be more connected to Iran. Also, it's just not America looking bad. I've also seen it that they are making Iran look bad. Yeah, we have some mistakes, we have some problems in Iran, in the government. But the people in Iran, they are not as bad as that. The media is, you know, reflecting it. No nic, je čas se nadechnout. Po bezesné noci v autobuse přijíždíme do historického Isfahánu, kde se nás hned ujal tenhle krajánek. My friend, he has a office and apartment in Nerudova Street. Mm-hmm. Nerudova. And which Nerudova. City? Czech Republic. Yeah. Prague. Nerudova. Prague, yeah. In Prague, Nerudova. Huh? From Nerudova, he's very famous astrologist. Oh, okay. Mm-hmm. My best friend. Also next month with wife for 10 times come to Iran. Wow. Yeah, that's great. My job, I'm restoration blue tiles for UNESCO.
I work for restoration. Okay. Yes. I also Carlo Vivari is very beautiful. Yeah. Also have you I also have been Kadani. I had a good time in your country. Do you like take a photo of my art? Yeah, we can take a look. You're from which city? In Brno. Brno. Brno, yeah. City of Zbrojovka. Yes. Guns. Yeah. Oh, no problem. Milan is not after. I'm sorry. Joke is joke. Yeah. Pances does Lubomírem Zaorálkem. Yes, I'm not joking. This one is the shop of my family, but my grandfather worked over there. Come on, come. Restoration, blue tile, Uzbekistan, Tajikistan, Iran, different technique. Technique is different. Mm-hmm. But my second job, restoration, all old stamp to make the tablecloth. Oh, yes. By natural color. But some young people. Young people like this art. You know why? Why? Not heavy, not expensive, a student's price. Oh. Okay. But handicraft is not just for business. Culture of my country. With Zawal. I'm not joking, no? Yes. First stamp is black. You know? This one first black, after blue, another stamp come here. Layer by layer. Blue is lapis lazuli, not from Afghanistan. Afghanistan used for jewelry. From Pakistan used for color. Orange color, skin of pomegranate. Rusty color mixed the henna and zafra. Why this one is beige? It's white color. I boil it with skin of pomegranate. It's beige. It's made of nature, not chemical. There's a nature smell. Yes. This one is cheaper. Same size. Why cheaper? Less work. Okay. But the cost, not for the size, for the work. For example, this one, my work. Oh, from both sides. Yeah. One cut. One. Yeah. So you make the one side, yeah, and then you and make what I have to control color, yeah. Not go others. My grandfather's face was same as Louis de Funès. So he was the Louis de Funès, your Javier Bardem. Yes. Občas si vybavíme všechny ty předsudky, ale pravdou je, že byste těžko hledali místo, kde vládne větší pohoda. A úplně s velkou sebejistotou, že Irán je úplně nejklidnější a nejčílovější, nejpohodovější místo, kde jsem kdy v životě byl. Fakt tady nikdo nic neřeší. Totální pohoda. Totální ráj na zemi. Už jenom ten otvírá. Nějaké setkání na couchsurfingu tady v Isfahánu. Je zajímavé, že na tom couchsurfingu se z jednoho setkání mezi dvěma lidma postupně stávají skupinové setkání a už jsme tam čtyři a máme se teda sejít. Wow,
one more thing that is interesting is that you see a vibe, you feel a vibe in the city that you walk, like the things that they say. But when you go to people's life, you discover that they are living a normal life like other countries, especially the youngs and like in more modern places. I mean, sometimes people are shocked that this can be like in any other country. You go and see youngs, they're having their like normal life, they party, they drink, they smoke, they have sex, and this is like really normal for them. But of course there are some religious and more conservative places, but this doesn't mean that we don't have normal life here. Jen s tím rozdílem, že ne všechno, co považujeme za normální, je tady legální. Ale zdá se, že místní si s tím moc nelámou hlavu. To, že jsme si včera domluvili skupinové setkání v 7 lidech, ještě neznamená, že se nesejdeme až druhý den a jen v 5. A to, že se máme sejít v 1, ještě neznamená, že holky nedojedou až ve 3. Iránci takhle prostě fungují a my tu jsme od toho, abychom poznávali, neremceli. Přes všechnu pohodu jsme zase málem zapomněli, že jsme v zemi s dost přísným režimem. Třeba i setkávání mužů a žen na neveřejných místech může vést k problémům. Právě jsme seděli v pohodičce u řeky a bylo nám řečeno, že bychom se měli trošku jít pakovat pryč, protože z druhé strany jdou policajti a nemuselo by to být úplně OK, takže jsme spalili své taky paky kamery, všechno jsme narvali do batohu a teďka jsme na cestě pryč z té lokality. No. A jak to tedy mají mladí Iránci s randěním? OK. Well, in the past, it used to be so strict. Yeah, like if you were just walking with a man in the street, you could be arrested. Like in maybe 20 years ago, or even when I was a teenager, it wasn't so often, but it happened. But now it's really changing so fast here because all this media, Instagram, so the government cannot control everyone. So now it's really normal. Dating is normal. You see youngs in the street and holding hands, hugging even. It's not like accepted in the culture that much. We still have the limitations, like you cannot have a French kiss in the middle of the street. But if you just have a kiss, this is like, people will stare, just a look and then go. Of course, you have to do it when there's no police officer around and blah. But yeah, dating is getting more normal. There are some apps also, these apps that everywhere they use. In the street, in the cafes, I can say it's quite normal. Like, but just instead of bars, put cafes here. So, because this is the only place we can meet other people, cafes, since we don't have public bars. As many as the restrictions are for dating, for young people, I think, they do what nature maybe demands them to do. They can find partners and they can have a good time. It's just that it's a little bit more risky going out with people, you know, if the cops see you, and if they want to, if they are in a mood that day to question you, they may ask you that, what is your relation together? And if you tell them we don't have any familiar relationship, it's just maybe she's my girlfriend. Well, yeah, it will be bad for you, but people would do it regardless of that. They say that in Islam, if you're a stranger woman should not talk to a stranger man, because they believe, for whatever reason, that female voice is evocative, maybe. Seducing. Yeah, producing, sort of provocative, yeah. It seduces the man, I don't know how, but
apparently it does. It did the people who built Islam. But anyway, the main challenge in dating in Iran, I would say, is the girls themselves. I mean, they are hard to get, sort of, or they play hard to get. And you have to just, if you convince the girl, you have a date. And it's not that as easy as in other countries. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. And it doesn't have to do anything with Islam. It's the culture. But Islam never got intertwined and integrated, never got that much integrated into Persian culture. So that's why we see all these gaps and all these different differences. It's getting more difficult for the youngs to get married also, because it's so expensive with all these traditions and customs that we have, like about buying gold and this wedding dress and like everything. So they don't tend to marry anymore because it's really getting expensive. And the economy situation is changing the lifestyles also. No a my jedeme nabrat trochu písku do bot. Mám ponětí, že naše očekávání, jak moc budeme zdolávat ty pouště, jsou trošku přehnaný, když teď vidím ten kopec. V pouštním městečku Varzanech jsme se zastavili na jídlo. Pětiletý kluk to opravuje platební terminál a u toho poslouchá Moniku Absalonovou. Asi Fata Morgana. Dorazili jsme do města Jazd v samém srdci Iránu a je tu čím dál větší hic. Občas mi schází ten deštnatý sever a mám pocit, že směrem na jich to bude čím dál teplejší výlet. Ale no tak vy kaňouři, zpátky do práce! There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors lost within a haze. Don't rely on others to get you through the maze. The dreams are not the same for me. Standing by, while you're on the open sea, cannot take this anymore. There are a lot of voices drowning in the sea. There's too many voices talking back at me. There are a lot of choices waiting to be made. A jak už to v Iránu tak bývá, zapadne slunce, zavřou se dveře, odhodí se hidžáby a jde se žít. A taky trochu být. Dream.
Farsi baladnistan, bebakši. Farsi good baladi, very good. Brzy ráno se vydáváme na autobusové nádraží a pokračujeme dál na jih. Mimochodem, všimněte si těch dvou fešáků. A teď nemyslím Radka se signálem. Mluvím o těch dvou diktátorech na fotkách. Pronásledují nás na každém kroku. Islam don't like, I hate. Sledovali nás na procházkách městem, při pití čaje a kdo ví kdy ještě. Bývalý duchovní vůdce Komejný a ten nynější Kamejný. Ajatolláh Kamejný, nejvyšší duchovní vůdce Iránu, je po celý zemi vidět úplně všude. Je na každý fotce, snad na každém nádraží, v obchodě, v hotelu, kdekoliv. A je to takový typický obraz, řekl bych, diktátora, autoritářského vůdce v zemi, protože je glorifikovaný na oko celým národem, ale na druhou stranu všichni, koho jsme potkali, tak ho nesnáší, přáli by si jeho svržení a chtěli by změnu režimu. On sám se v roce 1981, teda dva roky po islámské revoluci, stal prezidentem v zemi, což je druhá nejvýš postavená pozice, a po smrti duchovního vůdce Ruhollaha Komejného se v roce 1989 stal tím nejvyšším vůdcem, což je ta nejsilnější pozice v zemi. Je to doživotně volená pozice, takže dokud neumře, bude vládnout pořád. Už je to od roku 1989, tedy 43 let, co je u moci, plus předchozí léta jako prezident. Jako nejvyšší vůdce má ze svojí pozice pod palcem úplně všechno od ekonomiky, zahraničních vztahů, národního plánování, hospodářství. Dokonce nejvyšší vůdce stanovuje i to, do jaký míry budou transparentní volby. Je to jasný jak facka. O svobodě se v Iránu nedá moc mluvit. It's really hard to be free here for a woman. People think that here we wear this like burqa and we have to cover completely, but this is the kind of hijab that you see. And for some tourists that come here, or for some even people here, they say, oh, it's not a big deal, it's just a scarf, it's just a covering. But this has a mental load, you know, because anyway, this is something that I don't want to do. Even if it's just a light scarf, it has a load. It's like something that it has been forced to you. Anyway, this is a Muslim country and I don't find women having their rights in Muslim countries. I mean, they're not equal comparing to men, because it's just something you can see. Men, they wear whatever they want, even in the rules and in the law, they have much more rights than women in terms of getting divorced. A woman cannot divorce her husband, but the husband can just go to the court and divorce the woman. Sometimes I find it suffocating for me. It's like I'm really done with this and I want my rights, I want to be equal. For example, me as a woman, a little have security there, okay? I know that there are lots of rules that we don't like it, but I think with setting these rules and regulation, we are completely secure here. Not really, but you know, the rate of, for example, sexual abuse is really low here. This is one of the advantages. I have to be honest. And every person, I think, defines freedom in their own way. So it depends. But in general, yeah, the thing that the whole world knows as freedom is not that much existence in this country, but it's not in a way that, well, the laws are sort of restrictive, but it's not, it doesn't keep people from having their fun and their pleasure. Včera jsme se bavili tady s místníma, tak jeden z nich nám říkal o tom, že vlastně vzhledem k tomu, že nemůžou alkohol, tak si dopřávají opium, které jako následně většinou kouří nebo jí normálním způsobem a mají to jako takovou drogu. Říkal jsi tam nějakých 70% lidí, že se to dává? U mladých. Mladých teda. A že se na tom teda docela ujíždí.
a hlavně je to tou vládou nějakým způsobem jako dovolené, respektované. A bylo zajímavé, jak popisoval, že vlastně to opium je tolerovaný právě kvůli tomu, že je jednodušší pak takový lidi prostě ovládat, co se vlády týče, nejsou schopni myslet, na to spolupracovat, že jo. Vlastně to tady na mě tak působí, že každý právě jako čeká na to, až vůdce zemře, ale co bude potom, jestli to bude horší nebo lepší, to už jako nikdo neví. To je... No, některé tady tyhle věci jsme hlavně chtěli právě přeříkat takhle na kameru, protože občas se úplně nehodí to natáčet, a druhá věc je, že kdyby to u nás někdo našli, jakože si tady policajti, když nás uvidí, můžou vyžádat, jako ukázat, co máme na kartách a tak, tak to není úplně bezpečný ani pro nás a hlavně ani pro ty lidi, kteří pak na té kameře jsou a takové věci říkají, no, takže některé věci jsou prostě takhle zprostředkované, ale není to úplně prdel poslouchat občas, no. No hlavně není sranda to poslouchat z toho pohledu, že to bude, že to vypadá, že to tady bude jenom horší jako vzhledem k té situaci, protože tu ekonomiku, jelikož Irán není prostě napojený na mezinárodní dění a není propojený se světem, už jenom třeba bankovním systémem, tak tady vláda nemůže kontrolovat to, kam až se ten riál může propadnout. Na začátku, když jsme přijeli, tak to bylo 270 tisíc riálů za 1 dolar a teď po týdnu a půl je to 320 tisíc riálů za 1 dolar, takže se to propadá prostě raketově a jo, peníze ubývají rychleji, čím víc jedeme na jich a čím díl tady jsme. A teď vás vezmeme na místo, které připomíná Irán v dobách své největší slávy. Vítejte v Persepolis. Když už jsme v tom Persepolis, tak se pobavme o tom, jak funguje systém ozbrojených sil tady v Iránu. Irán má dvě armády. Je jedna iránská armáda, která brání zemi ven, a potom jsou iránské revoluční gardy, jak říkal Arash paramilitary, a to je armáda, která brání vládu. Ta existence těch dvou armád se taky podepisuje na tom, jak jsou ty armády vyzbrojený. Samozřejmě pro vládu je ta jejich iránská revoluční garda, která chrání vládu, mnohem důležitější než ta normální armáda. V praxi to vypadá tak, že ta normální armáda, která brání Irán navenek, má zastaralý zbraně. Mnohdy jsou to zbraně, které už jsou nefunkční, zbraně, které nestřílí, ale naopak ta armáda, ta revoluční, ta je vyzbrojená až po zuby tím nejlepším, aby se náhodou místním milovaným vůdcům nic nestalo. Kde jinde začít den, než v naší oblíbené kavárně. Salam. Espresso. Americano. Espresso. Zpátky bez toho šážu. Grafes. Dneska si dáme takovou iránskou klasiku. Mešity a koberce. Přišli jsme v Šírázu tady do růžové mešity, kde každý ráno si svítí světla na podlahu skrze barevný sklíčka, ale nebyli jsme rozhodně jediný, kdo měl tenhle nápad a nevím, jestli jsem na nějakém místě viděl tolik lidí, jako je tady, hlavně turistů, a je to taková hodně přepálená turistická atrakce. Takže zdrháme. Na
oběd, dali jsme si jídlo a potom přišel jeden týpek, co uměl anglicky, začal se s námi povídat o tom, co děláme v Iránu, jestli nám chutná, a pak tak zmínil, že majitel restaurace si nás váží jako hostů, že jsme k němu přišli a rád by nám nabídl nějaké své víno, které má. No, takže slovo dalo slovo a za pár minut už jsme seděli tady na střeše, dávali si jeho domácí víno, který mimochodem došlo, takže budeme potřebovat další sklenici, a k tomu ještě výbornou šíšu. Typical classical Persian carpet. It takes 5 months for one person, or it depends on if there is two or more people. It takes less time to make this. Price of this one is about 75 million riyals, not too much. This type is typical for being used in the households. So I guess it's just because of the way it's made. If people use it properly, it can last probably for 40-50 years. If you don't really use on it with shoes, which is not common in Iran, you know, they walk on it barefoot. This way, sometimes the more it gets older, the more it gets precious, and you guys call it antique. My boss, which is behind you, he's been doing it for 40 years and a little more. He got it from his father. He got the shop and everything, and he learned it from his father. The people here normally buy it from the other locals and carpet makers. They don't really make it here. They don't have the equipments here to make it. They just deal with the dealers, carpet dealers, and the others, whoever that they know, and they usually bring the carpets to them for sale. They buy it and they probably make some profit on it and sell it. This is basically good for local, for use in Iran, and that's how people normally do it. Because for the tourists and the foreigners, it's a little more, it's hard to take it out of Iran. I'm not sure because of the custom and the tariff that is on it. Normally they refuse to buy that kind. They always buy something that is lighter, smaller, and somehow cheaper. Mine is probably about 25-30 years old at home. Každá konverzace ale dříve nebo později sklouzne k politickým tématům. If someday the regime changes, the regime of Iran is really not really interested in change, you know, to do anything. So otherwise, it would be like the people in Saudi Arabia. Comfortable or quick to get visa and quickly go back to America. It's impossible. I'm kind of stuck in Iran. Stuck means I can't live right now because of my family. Mm-hmm. Otherwise, I can't go. Mm-hmm. I can't get a ticket, show my American passport, and quickly leave. But I'm here because of those, but my family. I'm just buying time here to see what I can do. Just working for him. Helping him with little light works, translation, make some money for living, and soon I hope to get out of this hell. Iran is good for you guys, not for me. I don't want to be here. Už jsme se tu aklimatizovali natolik, že i přecházení 12 proudové silnice je pro nás normální. Po 2 týdnech hračka. Naše kroky vedou do přístavu. Sedáme na trajekt a odplouváme na ostrov Hormuz, kde si připadáme jako na jiné planetě.
Nacházíme se na ostrově Hormuz, který je asi hodinu cesty od Bandar Abbasu, našeho jižního cíle v Íránu. A tenhle ostrov je z velké části červený a z velké části taky plný soli. Třeba teď se díváme tady na pláž, která už několik desítek metrů od pobřeží je červená, tím jak ta voda víří ten červený písek, který je tady úplně všude přítomný. Proč se tomuto údolí říká duhové, snad ani nemusím vysvětlovat. Chtěl bych říct, že volba obuvi na takovéto výlet je klíčová. Ty vole, čím dál lepší, co? No, já si myslím, že je to opravdu neočekávané překvapení po tom, co jsme vlezli do jeskyně. A je to tady barevný, pruhovaný, ještě plný té soli a fakt speciální místo. Dorazili jsme na samý konec naší cesty. A taky nám konečně došly peníze. Zároveň nám ale zůstala větší část dolarů, který jsme si sebou přivezli, protože za ty dva týdny, co jsme tady cestovali, jsme utratili jenom 300 dolarů a to jsme sežili jako páni. Teď můžeme s klidem konstatovat, že Irán je rozmanitá a bezpečná země. Vždyť tou největší hrozbou nám tu byl diabetes. Lidé jsou tu jako my a chtějí svobodně žít. Jen se to děje za zavřenými dveřmi. Vítali nás na každém kroku a udělali první poslední, jen abychom se v jejich zemi měli dobře. Hospital and friendly people who are in pursuit of fun and are in pursuit of open relationships with other countries as much as any other country is, but they have been sort of in shadowed by the actions of the government, so they have been judged, maybe because of the way the government deserves to be judged. Za vlídnost, které se nám dostalo, Iráncům snad nikdy nemůžeme dostatečně poděkovat. Věříme ale, že tento snímek pomůže vylepšit špatnou pověst, kterou Irán má. Nálepka strašáka mu asi ještě nějakou dobu zůstane. Ale víte co? Možná je to do jisté míry dobře. Alespoň jim to tu tak rychle neskazíme.
این یه اختتامی است تو دوتا موومان. و جالب اینه که موومان اولش رفت همون موقع که فکر میکردی داری به اینترو گوش میدی. زندگی همینه نه؟ خنده داره. بالاخره یه روزی همین روزا باز میشه یه کرمچال تو اتاقم و من بهش ورود میکنم بدون اون که بدونم میشه به کجا ختم. ته این کرمچال تو نشستی چشم انتظار با همون چشای مثل اجتهاد با همون لبای مقموم که بوسیدنش اشتباه من بود. خطای محبوب و دوای منفور براش که من جون دادن از علای غم بود. حالا موندم بی سر و ته سر و صدای تو به سر توی تن این اتاق تنهای منحوس. بگو هوا چقدر خوب بود روز هوایی شدنت بارون یا آفتاب چه هوایی کرده ته هوای من دور. تا آمدم فراموشت کنم هر بار خوابتو دیدم. شاید الان توی جهان موازی تو توی آغوشمی زیر سقفی مجازی یا توی یکی دیگه هرگز ندیدم تو از زندگیم هستم تقریبا راضی یا به هم تعلق گرفته به وسعت مساحت قبر مرازی هر کدوم بهتر از اینه که یه گوش بازی تو میبینم و اینجوری اسبم بازی. اشتباه نکن اینا رو با تو نیستم نمیگم بیا من خوشحال کن هیچ وقت باشی یا نباشی فقط راست و ریستم بی تو خوش نیستم با تو نیستم. تو عزیز من تو یکی دیگه بودی من شیفته یه حقیقت دروغت شدم نه که بگم تو خودت نبودی بودی من عاشق بحران بلوغت شدم. حال که گذشته از اون حال هنوز دل من تو همون حال جا مونده هواپیمای بلند پرواز عشق ما تو ارتفاع بال وا مونده. فقط همین از ما مونده یه خاطره رو به سقوط بدون اون الماس که دل فولاد و شکست و توپ نقره روی تو بود. شکست ساختمان دوباره من رو دو توپ که تو قلعه روی تو بود. اینو یه اختتامیه در نظر بگیر بین تو و من یه حسابی نیست. امیدوارم که تو خواب و رویا من نبینم.